mě už od malička bavilo pozorovat svět kolem sebe a tak nějak se snažit přijít věcem na kloub. A taky jsem i třeba rád dělal různý pokusy a předváděl jsem je svým kamarádům a tak. Časně něco třeba trošku bouchlo v ruce, ale nebylo jako nic tak strašného. Párkrát mě chrstla do obličeje vařící voda a párkrát jsem si sežehl obočí a řasy a tak, že jsem chvilku vůbec neměl. Ta fyzika je všude kolem nás, je to jako praktická věc. Já o ní přemýšlím skoro kudy chodím. Ono to funguje fakt hrozně zajímavě. Je tam jakási vnitřní krása, elegance. To, co v té fyzice vidím, jak ty zákony jsou takové jako důmyslné, takové jako propracované, a kdyby třeba něco bylo trošku jinak, tak že by náš život, jak existuje, tak vlastně by vůbec nemohl být, protože by prostě něco přestalo fungovat. To mě tak nějak ukazuje hrozně silně na to, že prostě musel být někdo, kdo to zkonstruoval, kdo to celé tak nějak naplánoval. Nějak si vůbec nedovedu představit, že by to všechno vzniklo úplně náhodou nebo jakoby z ničeho. Tady tahle víra mě vlastně dává i motivaci ty věci dál zkoumat a zabývat se tím. Jo, že to dává vlastně i hlubší smysl tomu mému bádání.